Ahoj, posílám moc pozdravu z Toronta a mám pro vás konečně další tutoriál, a to sice na takové ledové ombre. Velká výhoda téhle manikúry je, že na to nepotřebujete žádnou houbičku, žádný speciální štěteček, nic takového, jenom pár odstínů. Modré, já jsem použila 4, od nejsvětlejšího do nejtmavšího odstínu, ale pokud máte 3, tak to úplně stačí. Takže jako vždy začněte vždycky nějakým podlakem. Já jsem použila tentokrát tady tenhle takový bežový, protože mám vysušené nechty a hodně rýžek, tak abych je zaplnila, aby byl nehet potom hladší. Samozřejmě jako podklad stačí jedna vrstva bílého laku, jakéhokoliv, protože to nemusí být ani nějak super krásně nalakovaný. Všechno to zase předěláte tou modrou a začněte od nejsvětlejšího odstínu. Já jsem použila tady tenhle, pak trošku tmavší modrá, zase tmavší a naposledy, ale to je jenom na vás, jestli máte, tak úplně na koneček nechtu hodně, hodně tmavou, a tahle je ještě hezká, že je taková metalická, takže taková už skoro vánoční. A naposledy jsem použila, samozřejmě znáte mě, mám ráda třpitky, tak tyhle krásné třpitky od OPI, ale nemusíte taky použít, anebo ne stejné, ale ty třpitky udělají ten povrch takovej podzimní, takovej zimní a hezčí. Tak a dáme se do toho. Všechny laky si dopředu otevřete, štěteček si hodně otřete o hrdlo lahvičky, aby vám tam ta barva, nebo lépe řečeno, aby ta barva na tom nezůstala skoro žádná. A já mám tady ještě papír, na kterým si takhle ten štěteček otřu, aby tam opravdu té barvy bylo co nejmín. A začnete natírat od spodu směrem nahoru. Nemusí tam být nic přesného. V podstatě, co máte docílit, je, aby ta nejsvětlejší byla tak do 3/4 nechtu. A hned můžete pokračovat další barvou, což je taková střední modrá. A tu zase natřete kousek pod tím, aby vzniklo takové jako ombre. Třetí barva je hodně tmavá. Znovu otřít o papírek. Teda bude tak už skoro ke konci. A poslední je nakonec nechtu, ta nejtmavší, co máte. Ty vlastně jenom pokryjete ten okrajíček nechtu. Nebojte se, i když to bude vypadat teď divně, tak tím potom, jak na to dáte poslední vrstvu třpitek, takže to všechno zkrásní. Po zaschnutí si dáme jednu tenkou vrstvu těch třpitek. A nakonec ještě bude nadlak. Poslední vrstva a nechty jsou hotové. Určitě by to bylo hezký i v kombinaci různých odstínů, fialové, zelené, anebo pokud máte rádi růžovou, tak by to taky určitě bylo moc hezký. Takže děkuji moc za koukání, za odběr a doufám, že se vám to povede a že mi pošlete
vaše výtvarná díla, ať se taky potěším, jak se vám to povedlo, a už se zase moc těším na příště. Zatím ahoj!